Lekce byla krutá, ale chutila. Dobře. Bude vaše chování dneška odpovídat vašemu poznání. Ano. Nic proti vám nepodniknu. Žijte si dál se svojí kinou, o mě nebudete slyšet. Jen o jedno vás prosím. Ponechte mi laskavě vše, co jste mi až doposud poskytovala. Budu šťastná a vaší služebnicí navždy. Dobře. Ještě slovo, madam. Chystám se v nejbližších dnech k delšímu pobytu na zámek Kvakost. Chtěla byste mě tam doprovázet? Bojím se tam sice nevím proč, ale znám povinnosti manželů.